Čau všichni, dnešek jsme zahájili trošku netradičně. Projeli jsme se planovkou z Manhattanu na Roosevelt Island. Teď tady poblouncáme trošku, obhlídneme to tady, pokocháme se, pojedeme asi planovku zpátky taky. Včerejšek jsme trošku proplákali, protože tady pršelo, takže jsme byli až do asi do 2 hodin doma, nic se nedělo, takže jsme video ani nenatáčeli. Takže užijte si dnešek. Jestli se na tu lanovku někdy někdo vydáte, jestli tady budete, tak na to stačí karta na metro, jelikož my máme týdenní neomezenou, tak to máme jakoby for free. Jinak to stojí standardně jako metro, což jsou kolik? $3 na jízdu a můžete si jezdit 2 hodiny po metru, dokud nevystoupíte. Takže pecka! Jsme asi tady, ne? No, je to tady. Ze severu. Tak je to z jihu, tak tady. Tady jsme jeli tou lanovkou. A jsme tady. Fakt, že já něco dabuju. Tak jo, Máro, další úkol splněný. Kysio Studio, vypadá to, že tam zrovna něco se děje, protože se tam svítí. Ček! Žabistehinka nevím, prej nedovezli. Já do recenze, nevíme co máš teda, ale jak to chutná? Mělo by to být hovězí, no. Strašně to smrdí, ale to dobré, jak jsem měl. A? A dnes u mě. Tak dobrý, zpracování mě trošku trápí, že to všude teče, ale chutná to dobře. Jarka nám fotí trochu svobody. Pomalu se nám rodí fotka. A tady další. A jako další. Dnešní poslední bodík. Procházka po strašně přeplněným Brooklyn Bridge. Není to tady moc, no, na dlouhý focení, že? No, ale tady zima fouká. A fouká. A cyklisti tady jezdí jak v Praze. No, ale protože jim taky lidi chodí v té jejich lajně, že jo, tady to máte hezky rozdělený, ono to teda není moc vidět, ale tady mají cyklisti, tady mají chodit chodci, no, cyklista, a prostě lidi se s tím absolutně neserou a chodí úplně všude, no. Takže se tady furt cinká na zvonečky. A mám takový jeden, že to je dneska asi všechno, ne? Asi jo. Kuba si nafotí ještě na Instax. A my se s váma rozloučíme a snad zase zítra. Tak pa. Čau. Hromádku z mouky. A hodíš do ní vajíčko. Co se stane?